ono, celá kolona, víčo. S amoboxama, vole, čečenskýma. Čerekat, vole. Speciální jednotky, vole, v lístí skovaní, vidí to vizuál, vole, oni o nás nevíjou. Nice. Ty vole, mě praskočený okna. To je mrtvej asi. Další mrtvej, dej nám mrtvej, jsi tady poslední. Let's do it, bro. Wow. No piči, tank. Tank. Blast. Ty už krásno, to je baterko. Co to je? Naši? Že to je crossfire celý. Mozek je mrtvej, ale. A koukám, nějakýho pacienta vezou. Chudáci. On je utek. To samý, jdete na silnici, pítejte s deskama. Kluci, tak co, dovezli jste ho? Oni píchli, no vole, oni píchli, víš jak. Ty vole, já jsem to viděl z první dobrý.